Nyní si ukážeme, co je součástí White Pearl a jakým způsobem s bělením zubů začít. Produkt obsahuje 2 tuby se stomatologickým bělícím gelem, 4 pryžové aplikátory, stříkačkový dávkovač a praktický návod k použití. Nyní přecházíme na proces formování aplikátoru. Dejte do varné konvice ohřát vodu. Vodu nechte zahřát tak, aby byla horká na 80 stupňů Celsia a aplikátor v ní změkl. Plastový aplikátor uchopte za držák a ponořte do horké vody na 5 až 10 sekund. Uvidíte, že aplikátor se po pár sekundách zakalí a bude dostatečně měkký, aby dobře kopíroval zuby. Pozor, při delším zahřátí se aplikátor znehodnotí. Po vyjmutí aplikátoru z horké vody chvíli počkejte, aby aplikátor nepopálil vaše ústa a následně změkčený aplikátor vložte do úst, zkousněte čelisti a formujte prsty a jazykem až do jeho úplného vytvarování. V případě nespokojenosti s tvarem formy můžete postup na každý aplikátor 2 až 3krát opakovat. Po vyformování a stvrdnutí aplikátor ještě jednou vložte do úst a ujistěte se, jestli netlačí nebo jestli není příliš dlouhý. Pokud ano, přebytečné části odstraňte. Následně odstřihněte držák. Nyní přistoupíme k procesu bělení. Bělící gel si před používáním můžeme naplnit do stříkačkového aplikátoru. Stříkačkový aplikátor vám zaručí přesné dávkování gelu a skládá se ze 3 částí. Stříkačky, pístu a uzávěru. Ze stříkačky vytáhneme píst i uzávěr, otevřeme si tubu s bělícím gelem a vytlačíme gel do stříkačky přes vrchní velký otvor. Stříkačku naplníte gelem do 3 ml, zatlačíte píst zpět a uzavřete uzávěrem úzké hrdlo stříkačky. Aplikátor musí být před nanesením gelu suchý a čistý. Nečistoty mohou znehodnotit bělící proces. Malé množství gelu naneseme na celou přední stěnu aplikátoru, který se dotýká přední části zubu. Na každé bělení stačí nanést půl mililitru bělícího gelu. Aplikátor s gelem pozorně nasadíme na zuby a v případě, že gel přeteče přes aplikátor, přebytečné množství utřeme. Bělící gel necháme působit 60 minut denně. Čas aplikace je vhodné rozložit na více bělení. Delší bělení má rychlejší účinky a minimální čas jedné aplikace by neměl být kratší než 30 minut. V případě, že jsou zuby nebo dásně přecitlivělé, snižte čas bělení zubů v prvém týdnu na polovinu. Tak a teď již víte, jak bělení zubů probíhá. Sami jsme se přesvědčili o jednoduchosti použití bělení zubů White Pearl. Vidíte, že mít krásný zářivý úsměv je tak jednoduché. Informace o našich produktech naleznete na internetových stránkách www.krasnyusměv.cz.